Dobré odpoledne. Dovolte mi, abych vás jménem společnosti Člověk v tísni přivítal na dnešní debatě, kterou jsme nazvali Naše předvolební otázky. Moje jméno je Karel Strachota, v Člověku v tísni 12 let vedu vzdělávací program Jeden svět na školách, v rámci kterého se tahle debata koná. Není to nějaká jednorázová akce, mnozí z vás jistě vědí, že se snažíme nabízet vám, mladým lidem, středoškolským studentům, možnost ptát se těch, co jsou tady u stolu politiků, na to, co vás zajímá, formulovat svoje názory. Vedle debat typu naše korupce, naše vzdělávání v souvislosti s krajskými volbami probíhaly debaty náš kraj. Pořádáme také studentské volby. Zřejmě víte, že zítra a pozítří proběhnou na téměř 400 středních školách volby, kde budete vy a vaši vrstevníci volit ty strany, které následně budou voleny v těch řádných předčasných parlamentních volbách. Jaké strany jsme vybrali a proč jsme vybrali? Nevybrali jsme my, vybrali jste vy. My jsme udělali anketu na pražských středních školách a o které strany jste si řekli, tak ty jsme následně vyzvali, aby sem poslali své zástupce. Ještě technická informace, všimli jste si, že jsou tady kamery, tahle debata je vysílána online přenosem na YouTube kanál a pak tam bude dál uložený záznam. V tuhle chvíli sledují debatu vaši vrstevníci, jak v Praze, tak na řadě míst v České republice. Ještě jedna technická informace, dostali jste nebo měli jste na těch sedadlech volební hlasovací lístky, po skončení zatrhněte toho z politiků, který vás nejvíce oslovil, přesvědčil, a my následně na našich webových stránkách budeme publikovat, jak to vaše hlasování dopadlo. Úplně na závěr bych chtěl poděkovat jednak zástupcům jednotlivých politických stran, že přišli, vám, že jste přišli, a také společnosti ABF za to, že jsme mohli za velice příznivých podmínek tady tu debatu uspořádat. Takže užijte si to a já předám slovo Jakubu Železnému. Díky, že se ujal moderování, Jakub, několikrát v minulosti, a dávám mu slovo. Děkuju, Karle. Dobré odpoledne, dámy a pánové, milí přátelé, vážení kolegové. Já se tady jmenuji Jakub Železný, jak bylo řečeno. Jsem moderátor České televize a shodou okolností v těchto týdnech spolu moderuji sérii předvolebních debat, takže jsem v tom teď jako hodně zatažen a docela mě ty programy politických stran zajímají a baví, konec konců je to moje práce. Jenom jsem se chtěl dopředu omluvit, že jsem nemocný, takže je škoda, že to dneska není hlavně o zdravotnictví. Je škoda, že tu zatím není Martin Kuba, který je vystudovaným lékařem, ale doufám, že to nebude potřeba. Takže se omlouvám, že trošku huhňám. To je jedna věc. Druhá věc jenom k té diskusi. Já bych vám navrhoval, abychom, až vám představím všechny zúčastněné, abychom chviličku diskutovali tady a postupně vás do toho budu zatahovat. Jedna důležitá věc. Já jsem tak nějak předpokládal, že třeba když je tady Marcel Chládek, tak nebo i paní profesorka Válková, že to bude hodně o školství, o vzdělávání. Koneckonců já jsem včera vedl velkou debatu o vzdělávání a o školství, což je moje oblíbené téma, už protože sám učím na vysoké škole a taky protože mě to prostě vždycky bavilo. Navíc tady mám toho plnou hlavu teď, ale bylo mi řečeno, že ne, že to může být o čemkoliv, takže je to samozřejmě zcela na vás. Ale jestli dovolíte, tak bych třeba některé ty otázky kolem školství tady přece jenom zvedl, protože třeba to téma školného nebo téma státních maturit, si myslím, že je téma, které se vás týká či týkat bude v blízké budoucnosti, takže věřím, že vás všechny zajímá. Ale jinak, je to debata pro vás, o vašich tématech, o tom, co zajímá především vás. Takže doufám, že budete aktivní a že se nebudete rozpakovat a obávat na cokoliv zeptat. Jenom, Karle, zeptám se z mikrofony, je to tady, předpokládám, že potom tady máme mikrofon i pro auditorium. Takže začnu u dámy samozřejmě. Hnutí ANO 2011 tady dnes reprezentuje Helena Válková. Dobrý den. Služebně nejstarším je zde předseda TOP 09 Karel Schwarzenberg, kterého vítám. Dobrý den. Teď to zase vezmu podle mandátů získaných v posledních volbách, takže je jasné, že přivítám odborného mluvčího, nebo dokonce stínového ministra, říkám to správně, máte stínové ministry, stínového ministra školství ČSSD, senátora Marcela Chládka. Dobrý den. A
Teď jak to udělám podle těch mandátů. No vy vlastně máte mandát v Senátu, že jo? V podstatě máte mandát v Senátu jeden. Jistý pan Okamura je, myslím, senátorem, takže máte jeden mandát v Senátu. Takže Milan Šarapatka za Úsvit přímé demokracie Tomia Okamury. A já věřím tomu, že Ivan Bartoš z Pirátské strany se nezlobí, že jsem ho nechal až na konec. Dobrý den i vám. Jinak, když vás budu vyvolávat, tak si dovolím, pane Šarapatko, zkrátit váš název Úsvit přímé demokracie Tomia Okamury třeba jenom na Úsvit, jestli vám to nevadí. Já vím, že ne, totiž to je taková věc, my jsme to hodně v televizi řešili, že třeba jsme dlouho říkali ano Andreje Babiše, nebo třeba hlavou vzhůru Jany Bobošíkové. A já jsem říkal, ale oni to v názvu nemají. Jediný, kdo si to dal chytře do názvu, je Tomio Okamura, takže bychom měli říkat Úsvit přímé demokracie Tomia Okamury. A vždycky to řekneme, ale pak to samozřejmě zkracujeme. Nedávno v jedné debatě televizní tak mnohokrát jeden váš kolega opakoval Úsvit přímé demokracie Tomia Okamury, až zástupce KDU-ČSL velmi vtipně řekl, že on tady mluví za Křesťanskou a demokratickou unii Československou stranu lidovou Pavla Bělobrádka, což znělo, musím říct, velmi vtipně. Tak. A jako na zavolanou přichází úřadující předseda ODS Martin Kuba, kterého vítám. Byl omluven, že přijde o něco později. Pane úřadující předsedo, taky jsem říkal, že jste vystudovaný lékař. Není mi moc dobře, takže kdyby byla potřeba, Hippokratovu přísahu doufám splníte. Ano, výborně, výborně. Tak. Takže, všichni se známe a já teď poprosím každého z účastníků, aby na úvod řekl velmi stručně, o čem si myslí, že ty nadcházející volby budou. Paní profesorko Válková, prosím, začněte vy. Mikrofon vždycky před vámi. Vážený pane moderátore, milé studentky a studenti, právě jsem přiběhla z výuky na vysoké škole, takže budu kontinuálně pokračovat a vy mě musíte můj renesanční projev občas přerušit nějakým nesouhlasným potleskem. V každém případě na tu otázku lze odpovědět velmi stručně a vy se s tím setkáváte v novinách a v médiích a na internetu. Lidi chtějí změnu. Téměř se mně chce říci změnu za každou cenu, což asi by nebylo dobré. A očekávají od těch mimoparlamentních stran, které ještě neměly šanci tady dokázat, že toho tolik neumí, co slibovali, tak chtějí částečně zázraky a částečně naději. Já doufám, že pokud jde o ano, takže tuto naději potom v případě úspěchu budeme schopni splnit. Děkuji. Děkuji. Zeptám se Karla Schwarzenberga, já to vezmu takhle na přeskáčku. Pane předsedo Schwarzenbergu, o čem budou ty nadcházející volby do poslanecké sněmovny podle vás a podle TOP 09? Jsou dvě hlavní témata. Jedna o prioritách, které teď už se jeví u jednotlivých stran. A znepokojuje mě, že současná vláda, která je předobraz pravděpodobné budoucí vlády, jak jinak nafoukla rozpočet, jedině v školství ho seškrtala. Tedy to je předezvěst budoucí doby a o tom budeme taky hlasovat. Jinak nebude to velmi důležitá volba, neboť budeme hlasovat ne jako dosavat, jestli budeme vládnuti spíše doleva nebo doprava, spíše změně systému. Jestli udržíme parlamentní demokracii, nebo se změníme prezidentskou demokracii, a to bohužel ne ústavními změnami hlasování, kdybych spíše krátmo, jak se teď už děje. To jsou dvě důležité témata, které vidím, o kterých bude v těchto volbách rozhodnuto. Děkuju. O čem budou tyhle volby podle sociální demokracie a Marcela Chládka? Dobré odpoledne. Já pevně věřím, že tyto volby budou konečně o školství, o jeho budoucnosti, protože dlouhodobě se o školství mluví, všechny strany mluví o školství, že to je jejich priorita, ale po volbách bohužel je všechno jinak. Je to oblast, která má celou řadu problémů. Dotýká se každého z nás, ať už vezmeme předškolní vzdělávání, vezmeme to přes učňovské střední školství, konče vysokými školami. A já pevně věřím, že budeme řešit i ty problémy, které nastaly v minulosti, protože tady pan Železný i načrtl některé ty problémy typu státních maturit a školného. Já dodnes se nemůžu smířit s tím, že státní maturita stála téměř 2 miliardy korun a nikoho nezajímá, kam ty peníze šly. Děkuju.
Úsvit přímé demokracie a Milan Šarapatka a jeho odpověď na otázku, o čem budou nadcházející volby. Prosím. Dobrý den, dobré odpoledne. Tak já jsem přesvědčený, že tyto volby budou... Blíž, prosím, tyto volby budou o zklamání a o naději. O zklamání, co tady posledních 23 let dosavadní vládní strany prováděly, a o naději, že tato země může vykročit úplně jiným směrem, změnit svůj směr a prostě nastavit růst a nastavit prostě vrátit se do civilizované Evropy. Děkuju. ODS a Martin Kuba. Pane předsedo Kubo, o čem budou tyhle volby podle vás? Tak hezký den. Já myslím, že budou o budoucnosti, v které vy budete žít a všichni v ní dál budeme žít, ale vy hlavně. A myslím, že z toho pohledu je to důležité, jak říkal jeden moudrý pán, zajímám se o budoucnost, protože v ní hodlám strávit zbytek svého života. Takže budou o vaší budoucnosti, o tom, jestli si necháme úplně vsugerovat takové ty myšlenky, že je tady všechno úplně špatně, že je třeba všechno úplně změnit, anebo se podíváme, jak to funguje na západ od nás, kde vždycky ta demokracie je postavená na standardních fungujících stranách, které určitě nejsou dokonalé. Určitě je třeba pořád na ně tlačit, aby se zlepšovali, aby se celé to politické prostředí zlepšovalo, ale já nejsem přesvědčen, že to vyřeší vždycky nějací noví spasitelé. Já mám pocit, že jsme si to vyzkoušeli u věcí veřejných v minulém období a ty praktické zkušenosti potom z toho vládnutí byly velmi, velmi složité a někdy tristní. Takže... Promiňte, pane předsedo, víte, známe se dost dlouho na to, abyste věděl, že vám vždycky do toho musím trošku skočit. To jsem nepochyboval. Vy jste to ale byli, kdo věci veřejné přivedl do vlády, konec konců. Vy jste je v té vládě potřebovali. Akorát, to není výtka, to je jenom konstatování. Ne, akorát ono to je vždycky o tom, pane redaktore, že to hřiště, na kterém musí ti politici hrát, kolikují voliči. Tam byla varianta, že buď bude středopravá vláda a bylo to možné s věcmi veřejnými, anebo by byla středolevá a asi by v ní také byly věci veřejné. Teď jsme před tím vykolíkováním toho hřiště a to moje upozornění je pouze, abychom čekali, co od toho chceme, abychom se rozhodovali podle reálných čísel, podle argumentů, které stojí ne na vodě, ale na nějakých jasných věcech. Ono někdy v novinách a to slibování vypadá, že jde zařídit úplně všechno. Ta praktická politika má také své logické mantinely a je třeba ji dělat racionálně. O tom ty volby budou a já věřím, že česká společnost je zvládne dobře. Děkuji za vaši odpověď a poprosím ještě Ivana Bartoše z Pirátské strany. Já vás tady všechny vítám jako zástupce Pirátské strany, která v předchozích studentských volbách získala 22%, tudíž s přehledem vyhrála a studentské volby se potom mediálně vlastně vůbec nekonaly. Já tady nebudu dělat nějakou politickou agitku, protože jsem připraven spíš na vaše otázky, ale kdybych měl říct, o čem tady ty volby budou, bude, doufám, že budou hodně zase o prvovoličích, protože ty generace dospívají. A hlavně doufám, že bude i o generaci, která v 90. letech, když já jsem ještě doslova tahal kačera po dvorku, si myslela, že sametovou revolucí v téhle zemi něco změnila. Pak začala dělat svý biznesy i třeba poctivý a na všechno se vykašlala. Tak já doufám, že po těch 20 letech se i tady ta generace, kterých je víc než vás studentů nebo nás 30 letých lidí, že tahle generace se chytí za nos a uvidí tu šanci, kterou měla už před 20 lety a v těchto volbách zase ukáže, že má nějaký hlas a začne se o to veřejné dění zajímat. Ať bude studovat programy stran, nebo to hodí z mého pohledu zcela nelogicky nalevo nebo napravo. Takže je to o změně, ale není to o nějakých nových objevech. Myslím si, že generace revolučníků v 90. letech to nám jako mladé generace vůbec českému národu znova dluží, protože polevili a nechali to dospět tam, kam to dospělo. Ale šance tady je na změnu. No, já děkuju. Ne, já jenom, já vždycky jako nerad vypadávám úplně z role moderátora, ale já se cítím být osloven tím, co jste řekl, jakožto asi jeden, předpokládám jediný člověk této místnosti, který byl 17. listopadu 1989 na rohu Národní třídy a Mikulanské. Tak si tak úplně bych si s váma dovolil polemizovat, že ne všichni jsme to úplně vzdali a ne všichni máme pocit, že to za to nestálo. Jestli jo? Můžu zareagovat, samozřejmě tak špatné to tady není, ale já nikdy bych nechtěl útočit na moderátora, ale já si myslím, když se kouknu tady dozadu, tak je tady dost lidí, kteří tam stáli v tom 89. Takže já bych jako neschazoval tu audienci, protože ne všichni jsou tady ve věku 20 let. Ne, tak já tak
to samozřejmě beru, já jenom jako... Ne, mě totiž, čím jsem starší, tak se mi stává častěji, že když to někomu říkám, tak už jako koukají, jakože nevědí, o čem je řeč, jo, tak proto to vždycky takhle řeknu, omlouvám se. Dobře, a mimochodem, když jsem byl před 4 lety na té národní třídě, když bylo 20. výročí, tak jsem tam viděl ty oči těch lidí a říkal jsem si, tak jo, tak pořád ještě jsou někde. A když jsme se loučili s Václavem Havlem, tak jsem taky viděl ty lidi a říkal jsem si, pořád jsou ještě někde ty lidi, které jsem potkával. Nejenom 17. na národní třídě, ale i potom. Ale to není podstatné, i když chápu, že to je důležité. Ještě jedno téma, které bych s vámi všemi chtěl probrat, tedy to téma školství velmi stručně. My jsme včera v té televizní debatě strašně dlouho debatovali o školném na vysokých školách. Já jsem to uvedl, tu debatu tím, že samozřejmě vysoké školy nejsou jenom školné, ale že je to takový ten možná trošku zástupce, možná trošku zástupný problém. Je to něco podobného, jako když se o zdravotnictví mluví jenom v souvislosti s poplatky. Prostě to tak je, politické strany to tak mají a je to celkem pochopitelné. Čili to školné, ať chceme nebo ne, je velkým tématem. Pane předsedo Schwarzenbergu, včera v té debatě se ukázalo, že TOP 09 je prakticky jedinou stranou, která neustále trvá na tom, že školné je správná věc, a dokonce vaše školská expertka paní Putnová v Hospodářských novinách nedávno řekla, že zatím jste nenašli argument, který by říkal něco jiného. Proč vlastně tohle tvrdíte pořád, když všechny ostatní strany říkají, je to nějaká bariéra, třeba pro sociálně slabší studenty? Prosím do mikrofonu, pane předsedo. Tedy popravdě řečeno, my máme takový zvyk, že obyčejně jdeme mimo hlavní proud. To je pravda. A školné není velice oblíbené, to je mi jasný. Nicméně vždy se zapomíná, že máme k tomu doplňující program. Ano, já jsem pro školné z velmi prostého důvodu. Celoživotní zkušenost moje je, že když je něco zdarma, tak si to nikdo necení. To je bohužel pravda. Druhá věc je, že doprovodné zákony musí zajistit, aby ty nadějní studenti, kteří nemají rodinné pozadí, nemají prachy na to, aby mohli studovat, aby stát jim tyto peníze poskytli. Ale ty peníze by potom zase šly na tu školu. Prostě každý by měl zaplatit, ale ten na to nemá, za něho to musí poskytnout stát. Tak jako jsme taky pro navýšení stipendií pro doktorandy, které jsou u nás příliš nízké, přičemž to jsou ti, o kterých očekáváme vlastně větší výkony. Proto jsem smutný z toho, že v stávajícím, tedy teď navrženém rozpočtu, jsou jediný školy, které budou mít nižší rozpočet než předtím. My jsme po celou dobu, jediná zásluha, která si Topka opravdu nárokuje, že během celé doby, i když všechno ostatní bylo seškrtané, tak pro vědu a výzkum a školu jsme vždycky navýšili peníze. Teď očividně tato doba přestala. Děkuju. Já se nechci opakovat, pane úřadující předsedo Kubo, nevím, jestli předpokládám večer, nesledujete ČT24, ale včera jsem vašemu kolegovi, panu Jiroutovi, položil tu samou otázku, jakou teď dám vám, přiznávám se. Našli jsme ve vašich starých programech a starých webových stránkách větu, že proti školnému jsou jenom levicoví ideologové a že je to nesmysl, že je to bariéra. Nicméně nyní už zase říkáte, že školné ne. Proto jsem se ptal, kde se vzala ta změna u vás a proč ta změna. Pan Jirout vysvětloval, že to je jakási dočasná změna, ale přiznám se, že bych to docela rád slyšel od vás trošku rozdiskutované a dovysvětlené. Ona to není úplná změna. My jsme samozřejmě připraveni o něm diskutovat, ale musí mít pro studenty vazbu na zlepšení kvality té výuky. Musí to něco pro ně logicky přinášet. Ono dneska samozřejmě náklad na to, když studuje někdo vysokou školu, bydlí, nevím, v Budějovicích, studuje i v Praze, tak minimálně, já nevím, těch 6-7 tisíc, nevím, jak to máte, nebo jestli jsme tu se studenty vysokých škol nebo středních. Středních. Takže to je náklad, který stejně v té rodině běžně je. My jsme v téhleté chvíli přesvědčeni, že je třeba více zrevidovat ty poplatky, které jsou, tak, aby se nám nestávalo, že nám někdo na magistra studuje třeba 8 let, že nám někdo studuje 2 nebo 3 obory a plácá se po těch vysokých školách a je tak poměrně zvýhodněn oproti studentům, kteří si vystudují svůj obor za 5 let a pak nastupují do té praxe. To je první krok, který chceme udělat a který jsme přesvědčeni, že by teď tomu financování vysokého školství významně prospěl.
Děkuju. ČSSD drží prapor, na kterém je napsáno školné, nikdy v žádném případě, zapomeňte na něj a tak dále. Proto se Marcela Chládka zeptám, proč, když podle mého názoru určitě existují argumenty pro to školné zavést, nepochybně. Já se musím přiznat, že tato debata rezonuje českou společností už nějaký rok a neslyšel jsem jediný argument, který by řekl, když se zavede školné, tak se stane tohle a tohle a proto na školné zaveďme. Pane senátore, tak já to zkusím, jestli dovolíte, já to zkusím, jenom nechám vám slovo, ale jenom to zkusím. Ano. Třeba zaveďme, ale to neříkám svůj názor, ale říkám ty argumenty, které jsem slyšel. Zaveďme školné proto, že když se zavede školné, tak třeba studenti budou mít pocit větší sounáležitosti s tou školou a třeba budou mít pocit, že si také trošku platí větší kvalitu. Neříkám, že to je pravda, ale tenhle argument jsem mockrát slyšel. Vím, že je to takový neměřitelný argument, ale... Já jsem také slyšel ten argument o té kvalitě a já se vždycky ptám, protože my máme celou řadu soukromých škol a kdo chce platit školné, tak už si to může platit dnes na soukromých školách. A já se ptám, pokud školné rozhoduje o kvalitě školy, znamená to, že v České republice všechny soukromé vysoké školy jsou kvalitnější než veřejné vysoké školy. Tak vy víte, pane senátore, lépe než já, že v odborném akademickém diskurzu se traduje přesný opak než toho, co jste řekl samozřejmě. Takže to je argument, že to školné nerozhoduje o kvalitě. Já když jsem se bavil s vaší kolegyní paní Putnovou, tak ta řekla prostě školné by se mělo zavést, protože je to správně. Ale už nemluvíme o tom, jaké dopady jsou v zahraničí. Když se podíváme do některých sousedních států, tam se jednoznačně ukázalo, že to školné nefunguje. A když se podíváme třeba do Spojených států amerických, tak se podívejte na poslední zprávy o tom, jak se zadlužili vysokoškoláci a jak nejsou schopni to splácet. Z toho důvodu, aby ta debata byla seriózní, tak my jsme si nechali udělat sociologickou analýzu nezávislými odborníky, která právě popisuje sociální důsledky. No, já se nechci opakovat, ale pan Effenberg včera v té debatě také ukazoval, a já jsem na to říkal, že na každou analýzu existují i protianalýzy. Ale zatím jsem našel tu protianalýzu a ta jednoznačně popisuje, že v České republice by ten dopad byl ještě mnohem horší. A to z jednoho prostého důvodu, že ani dnes již není vysoká škola zadarmo, jak se říká, ale ty náklady jsou spočítány na veřejné vysoké škole měsíčně kolem 8000 korun. Ne všichni si to schopni jsou, můžou dovolit. A uvedu poslední příklad, když mi psala matka samoživitelka jeden příběh tří synů, kdy oni si losovali s Jirkou, kdo půjde na vysokou školu a kdo půjde na to vydělávat. No, dobře, beru. Pane předsedo Schwarzenbergu, nechcete na to protiargumentovat, když pan Chládek říká, že nezná žádné argumenty, pro které by stálo za to zavést školné? Tak vzhledem tomu, že jste jedinou stranou, která školné hájí do roztrhání těla? Další argument je samozřejmě, že přece jenom nějaké prostředky to přivede do těch vysokých škol. A to by bylo důležité. Ale myslím, že tady bavíme se příliš mnoho pouze o tom školném. Já jsem vám řekl, proč to považuji za důležité. Přičemž samozřejmě školné u nás nemůže být nikdy tak vysoké jako ve Spojených státech. Já vím, co tam studium stojí, na to tady nemáme. Je to spíše poplatek, kterým každý člověk uznává, že i to studium není zadarmo. Bude být skromné, ale jasné, abychom věděli, že právě nic ve světě na ně je zadarmo. V Spojených státech musíte opravdu to velmi vysoké školné zaplatit a to je velice drahé. Taky ve Velké Británii. Na to nemáme. Musíme najít střední cestu, ale to vám na to, že jisté školné by bylo správné. Ale důležitější by bylo u nás, než školné, abychom napravili stav, kde máme několik takzvaných vysokých škol u nás, které nenaplňují na běžné standardy v Evropě. Bylo příliš mnoho připuštěno a máme počet vysokých škol skoro jako ve Velké Británii, což údajně je trochu větší země než Česká republika a má taky větší příjmy. Kdybychom měli opravdu jako univerzita nebo vysoká škola, by měly být jenom uznány školy, které opravdu odpovídají evropském standardu. A ne, abychom tam měli létající profesory a všechny ostatek učícího personálu nemá kvalifikaci. Děkuji. No, je pravda, že já občas slýchám třeba z našeho oboru o jedné soukromé škole věci, ze kterých zůstává rozum stát a říkám si, že by
Jan Amos Komenský se asi obracel v hrobě, ale tak to je, ale třeba to tak není. Pane Chládku, jestli chcete reagovat, tak prosím, a pak jsem viděl, že paní Válková tady byla natěšená na reakci, takže prosím v tomto pořadí, jestli můžu. Já jenom krátce zareaguji. To asi se na tom shodneme společně napříč politickým spektrem, že je důležité se zaměřit na kvalitu. Opravdu máme vysoké množství vysokých škol. Já bych je nerozlišoval na soukromé a veřejné, ale na kvalitní a nekvalitní. A proto já se přikláním k tomu, aby v tom návrhu zákona opravdu byla zvýrazněna role akreditační komise, aby se nestávalo to, co jsme byli svědky v minulosti, že akreditační komise rozhodla o odejmutí akreditace a ministr proti rozhodnutí akreditační komise postupoval jinak. Takže ta by měla být určitá autonomie i v tomhle tom u vysokých škol. A myslím si, že debata o školném do budoucna už v České republice pravděpodobně ani zaznívat nebude. Poprosím paní Válkovou, pak pana Bartoše, pak pana Šarapatku. Prosím mikrofon. Já jsem se chtěla jenom technicky tentokrát připojit. Doplním pana Schwartenberga. Ano, je obrovská zadluženost amerických studentů, ale také proto v červnu jednomyslně demokrati i republikáni zrušili školné ve Spojených státech, pokud teda nedošlo v mezidobí k něčemu mimořádnému, a zavedou takzvanou akademickou nebo absolventskou daň. Pokud vím, i v Rakousku se o tom uvažuje a pracuje se na těch zákonech. Co by to znamenalo, že jedině ten student, když už by se tedy měli získat peníze do rozpočtu na kapitolu školství, který úspěšně absolvuje a dostane odpovídající, to znamená lépe placené místo, tak bude po určitou dobu více zdaněn oproti někomu, kdo tu vysokou školu neabsolvoval. To je jedna z cest, říkám. Já nejsem pro anglosaské recepty, ale tady to se mně zdálo, že by mohlo vzbudit pozornost a zájem nás, nebo mělo by určitě. Já zase, promiňte, paní profesorko, mám pocit, že teď to srovnávání se Spojenými státy po těch posledních hodinách, co se děje ve Spojených státech z hlediska jejich veřejných rozpočtů. Proto říkám, že, pardon, anglosaské ano. Recepty jsem, ale navazuju na to, co jsem tedy slyšela. A pokud jde o ano, tak jednoznačně mi proti školnému jsme. Já učím na jedné veřejné škole na vysoké, na Univerzitě Karlově. Kolega Zlatuška, který má oblast školství, učí v Brně. Na dvou soukromých vysokých školách. Velice dobře znám plusy i mínusy veřejného školství. Vím, že tam peníze jsou, že i teď schopní mladí učitelé, asistenti se dostanou k evropským grantům a není to tak, že by peníze ve školách nebyly. Na druhé straně, co nechápu, že jsou otevírány obory, které už předem generují absolventy, kteří nebudou nebo budou jenom velmi těžce schánět svoje uplatnění. Čili rada pro vás do publika vždycky, když budete přemýšlet, nebo teď začínáte přemýšlet o svém uplatnění budoucím, si musíte položit, nebo měli byste si položit otázku, jak na tom budu, až ten svůj milovaný obor, třeba estetiku, dějiny umění, vystuduji, s možností se úspěšně na pracovním trhu uplatnit. A já myslím, že povinností vysokého školství, ale i vůbec školství je, aby připravili místa pro lidi, kteří už se nebudou pohybovat jenom v české kotlině, jak se říká, ale na úrovni Evropy. To znamená lidi, kteří budou moci konkurovat a budou moci po absolvování toho příslušného studia jít do úspěšné konkurence třeba s nějakým Holanďanem nebo Španělem. Děkuji. Já jsem slíbil Ivanu Bartošovi slovo, ale pánové, Chládek a Kuba se hlásí o technickou poznámku. Dostanete se k němu, budete mít velký prostor, ale poprosím vás jenom, pánové, o velmi stručnou poznámku. Jenom stručnou reakci. Já musím dát za pravdu, na panu Zlatuškovi se ukazuje, že školné nefunguje, protože on jako rektor byl zastánce školného a pak, když se stal politikem, tak byl odpůrce, takže tam je vidět, že ten posun je tam značný. Pane předsedo Kubo, vy jste něco chtěl, prosím, stručně. No, možná jenom krátká poznámka. Ono jde o to, jestli, nebo myslím, že je dobrý ten akcent na to, aby to vzdělání potom mělo nějakou vazbu na to, co budete dělat. Neumím si teda představit, že někdo, kdo 6 let studuje, já mám třeba vystudovanou medicínu, pak za to, že vlastně studuje a chodí do té školy, učí se, by musel platit větší daně než někdo, kdo jako na sobě nepracuje, a to si nejsem teda úplně jako jistý, jestli je dobrý model trestat vás za to, že jste chytrý, že na sobě děláte, učíte se jazyky a chcete něčím být, tak potom vás za to zdaníme. To nevidím jako úplně šťastný model. Ale myslím si, že je to o jedné věci. Stručně jsem říkal, pane předsedo, promiňte. Enormně nám narůstá počet vysokoškoláků a trochu se upínáme na to, aby jsme měli 70% vysokoškolsky vzdělaných lidí. Přitom ta populace je pořád přirozeně stejně chytrá. Za nás to bylo jakoby 17% a nejsem si jist, že ten enormní nárůst dnes v tom školství vysokém
nese sebou i tu kvalitu. Myslím si, že dřív ze středních škol odcházeli lidé se stejným penzem informací, jako má dneska řada bakalářů. Čili to vysokoškolské vzdělání musí mít sebou tu kvalitu a pak vám musí umožnit to uplatnění v životě, ale pro boha nevymýšlejme, že budeme trestat někoho daní za to, že se učí a pracuje ano, na sobě. Ano, já se, dobře. Myslím, že my jsme maturovali, pane předsedo, ve stejném roce dokonce a tehdy jsem dokonce četl, že nás maturovalo nějakých 33% té kohorty ročníku a teď je to nějakých skoro 80 nebo něco takového, tak asi to s ním souvisí. A hlavně se všichni dneska dostanou na vysoké školy, ano. Pak to nemůže být nikdy o kvalitě, to prostě jak nikdy nemůže být. Ivanu Bartošovi jsem slovo slíbil, tak mu teď dávám. Děkuji, tak já děkuju, já bych vás chtěl jít pobavit nebo pak třeba rozbrečet, ale budu k věci mluvit. To samozřejmě tady zaznělo řada argumentů, ne se všemi souhlasím, Piráti jsou rozhodně proti školnému, protože je zbytečné. Pokud někdo tvrdí, že na školství nejsou peníze, ať se podívá na 200 miliard, který se rozkryje na zakázkách, ty peníze na školství jsou a kosmetická úprava, kde teď v rozpočtu je na to navíc 3 miliardy, když ten rozpočet je 140, jo, je prostě legrace. K té věci toho, kde kdo lítá, kolik studuje škole, já jsem studoval dvě školy a mám tady s kolegou asi nejblíž k tomu ještě, když jsem studoval, asi budete stejně všichni dělat v makru a plnit regály v prváku a v druháku a spát na přednáškách, protože ani na škole, kde se nehradí školné a státní školy, to naštěstí ještě furt jsou, tak vám to ty rodiče, kteří jsou třeba starší, myslel jste, veřejné státní jsou veřejné státní nás, školy, pardon. Další věc je, kdybyste se podívali historicky na statistiky uplatnění v oboru, tak paradoxně v České republice jsou to nejlepší uplatnění a já se počítám jako zářný příklad tady v tom, jsem spokojený, že svou práci jsou absolventi filozofické fakulty. V Německu bylo dlouhou dobu nejprestižnější vysokoškolské studium archeologie, taky se dá dohledat. Já tady, abych to zkrátil, nebudu se vyjadřovat tak dlouho, jako kolegové, školné v České republice není potřeba. Je daleko víc věcí, které ve školství potřeba je. A jestli jste se podívali a jestli vás zajímá vysoké školství minimálně co do investic, a tady všichni hovoří o konkurenceschopnosti České republiky, kterou my neuděláme v tom, že budeme mít děcka, který půjdou po škole makat do Hyundai nebo podobně. My jedině můžeme konkurovat ve vzdělanosti ekonomice, protože nejsme Čína. A OECD vydalo poslední studii, kde my jsme asi o 2% pod evropským průměrem. České školství je podfinancované. A dokud ta vláda bude tvrdit o nějaké vzdělanostní politice nebo konkurenceschopnosti, tak i do těch veřejných škol prostě ty peníze bude muset nalít. O otevřených datech, učebnicích se můžeme potom bavit v dalších otázkách, ale to, že by na školství nebyly peníze, je lež. Peníze se utrácejí daleko jinde a myslím si, že to je ten hlavní problém. Děkuju. Jak by... Vím, že ani Úsvit není úplně pro školné. Na druhou stranu, na vašich stránkách toho o školství zas až tak moc není, pane Šarapatko, tak nám to prosím dovysvětlete. Tak hnutí Úsvit je proti školnému, domníváme se také, že není potřeba prostě selektovat mezi těmi, kteří na něj mají, kteří by s tím měli problémy. Na druhou stranu problém je v kvalitě škol a já se domnívám, že ta nízká kvalita je způsobená především tím, jak jsou vysoké školy financovány. Jsou financovány na počet studentů, no a tím pádem má každá škola zájem, aby nabrala co největší počet. Vzniká mezi nimi konkurence, tím pádem, aby jich měla co nejvíc, snižují se kritéria pro přijetí těch studentů. A tím vlastně jsme všichni biti, protože úroveň našeho školství spíše klesá, než aby rostla. Současně, co se týká školného, já si myslím, že školné není a priori způsob financování školství. Školné je jakýsi motivační prvek, jak pro studenta, který za své peníze chce něco dostat, a tak i pro tu školu, případně pro přednášejícího, který se musí více snažit. To je můj názor, děkuji. Děkuji. A jsou přednášející, kteří se hodně snaží, i když vědí, že se tak moc nedostanou na konci a že je to třeba baví. Tak, přátelé, zhruba půl hodinka nebo nějakých 35 minut té úvodní části je za námi. Já děkuju všem zúčastněným za to, že jsme se tak k tomu školnému vyjádřili, že jsme to tak probrali hezky. A teď doufám, že se vy nebudete rozpakovat, že se osmělíte a že budete ty otázky klást vy, protože je to debata, jak jsem říkal, o vás, o té vaší budoucnosti a pro vás. Takže budu moc rád, když se do toho zapojíte vy. Jako, buďte si jistí, že my tady můžeme debatovat klidně 5 hodin, ale já budu rád, když to budou otázky od vás, protože vás, předpokládám, spoustu věcí zajímá. Takže
Ten první, kdo se přihlásí, bude odměněn tím, že ho označíme za nejodvážnějšího. Asi větší odměnu asi udělit nemůžeme. Tak prosím, tamhle mladý muž, ale vždycky počkejte, až u vás bude mikrofon, abychom se všichni slyšeli. A samozřejmě vás moc poprosím, abyste se všichni vždycky představili, alespoň stručně. Dobrý den, já se jmenuji Martin Hakl, jsem z Křesťanského gymnázia v Hostivaři a měl bych otázku na pana předsedu Kubu, aby mi odpověděl, jestli ta vláda, která byla tady minulá, tak jestli měla legitimitu k tomu vládnout, když byla opřena o hlasy lidem nezvolené strany. Děkuju. Zajímavá, téměř až politologická otázka, ale děkuju za ní. A myslím, že pro pana předsedu Kubu je to otázka úplně jak dělaná. Pane předsedo. To je zajímavá politologická otázka. Pokud přijmeme, že žijeme v parlamentní demokracii a budeme, řekněme, konzervativní v tom pohledu, že volby nemají být ad hoc podle nějakých společenských nálad a přijmeme periodu čtyřletého volebního období, tak potom je vždycky na té politické scéně, aby z parlamentu, který navolí lidé a poskládají ho nějak, se pokusila uspořádat nějakou vládní většinu. Někdy to lze, někdy to nelze. Co je problémem těch našich vlád, když se podíváte od roku 89, že tady v České republice často vznikají vlády, které jsou poměrně křehké, že jsou vždycky postavený na 101, na 102, na 103 a potkávají se v nich strany, které jsou často jakoby daleko od sebe na tom politickém spektru. Jo? Ale oni si to ty strany úplně sami nevyberou. Ono je to o tom, že se ta sněmovna tak složí a buď něco vládnout jde, anebo nejde. Voliči očekávají, aby se politici dohodli, ale trošku jim vymezí to hřiště. Čili my jsme mohli vyvolat předčasné volby, tu vládu, řekněme, položit nebo zkusit hledat oporu koalice TOP 09 a ODS, třeba od ČSSD, různě hledat nějaké varianty. My jsme se pokoušeli udržet, řekněme, tu středopravou koalici, která už neměla celé ty věci veřejné, ale samozřejmě tu část, která se oddělila, to bylo to hnutí lidem. Z mého pohledu v té chvíli tu legitimitu má, protože pak bychom museli dělat volby, kdykoliv se v parlamentu nějaká frakce oddělí či rozštěpí a já jsem teda přesvědčen, že to by dlouhodobě, ono to někdy vypadá populárně, někdy to jako vypadá dobře, že je třeba, že to veřejné mínění je jiné, ale já jsem přesvědčen, že dlouhodobě více by České republice prospěla konzervativní volba jednou za 4 roky a že by nám teda mnohem víc prospělo, kdyby vznikla silná levicová anebo silná pravicová vláda. Myslím si, že to, co nakonec vede k frustraci těch lidí, je to, že se dívají na vládu, která je jako složená, já nevím, vládne Topolánek a podpoří ho 2 poslanci z ČSSD a v podstatě ti lidé jako tomu nerozumí, nebo věci veřejné, které jsou ale subjektem, který si nikdo v té politice neuměl představit a oni se podle toho také pak chovali. Tyhle nový subjekty mají riziko, že se tam vlastně potkají lidi z úplně různých částí spekter. Čili vracím se k té odpovědi. Myslím si, že legitimní byla. Myslím, že by neměly být volby vždycky, když se rozpadne nějaká strana v parlamentu. Myslím, že bychom také v těch volbách měli hodně dávat pozor, koho volíme. Protože byť se nám ty strany, které jsou tu 20... Musíme to zestručnit, prosím, Martina. Takže myslím si, že ta legitimita tam byla. Dobře, jenom jak jste... Já se omlouvám, nechtěl jsem do toho zasahovat, ale prosím, zkusme to malinko jenom zesubtilnit, omlouvám se. Úplně ideálně jste zasáhl. Děkuji. Jenom jak jste říkal, že si přejete tu buď silnou pravicou nebo silnou levicou, tak já myslím, že to jedno z těchto dvou přání se vám možná po volbách splní, alespoň podle průzkumu tedy. Ale jenom poznámka, ano, je to přeci legitimní vývoj, jo, když se podíváme na země, které jako prosperují v té Evropě, no tak se střídají pravicové, levicové vlády, to bychom byli blázni, kdybychom si mysleli, že má vládnout jako pořád jedna. Dejte prosím mikrofonu profesorovi Schwarzenbergovi, protože mě by zajímal, jestli dovolíte, kolego, i jeho názor na to vládnutí ze strany lidem, protože i TOP 09 byla zaangažována v té koalici nejprve s Věcmi veřejnými a poté tedy se stranou lidem. Takže jak jste to vy vnímali, že jste se stranou lidem a vnímali jste to jako legitimní stranu? Ne, já jsem tady velmi formálního stanoviska vycházím, dokovat ta vláda má oporu v parlamentě, byť je už velmi slabá, tak je legitimní.
o tom nebudíš pochyby. Dokovat má většinu v parlamentě, tak je vláda legitimní. Teprve, když ji nemá většinu, nebo když je ustanovena bez parlamentu, tak není legitimní. To je můj názor. Samozřejmě bychom měli mít lepší volební systém, který by tyto těžkosti vylučoval. My jsme to udělali opačně, než jsme měli. Měli bychom mít do sněmovny volební systém, kterým volíme do Senátu, a opačně proporční volební systém pro Senát. Ale my jsme šli jako vždycky vlastní cestou, není nad originálnost, každý po ní touží, lidé chodí mostem, to já půjdu louží, jak Havlíček Borovský píše, a tak jsme si zavedli přesně opačný systém, než nám všichni doporučovali. Ale teď si musíme žít, snad to jednou napravíme. Ale dokovat má vláda oporu v parlamentě, tak je legitimní. O tom nebudíš nejmenší pochyby. Děkuji za vaši odpověď. Ivan Bartoš a jeho pirátská strana sice nebyla v koalici TOP 09 ODS lidem, ale přesto se k tomu chce vyjádřit, tak prosím. Bych chtěl teda jenom taky na tu otázku odpovědět, daleko víc nelegitimní mě přijde současná prezidentská vláda prezidenta Zemana, která rozhodně nemá oporu a v podstatě ji nikdo nevolila v demisi, nám tady bude ještě měsíc až dva něco předvádět. A jenom k tomu, co tady říkal pan bývalý ministr Kuba, když se podíváte na severské země, které jsou svojí demokracií, řekněme, výstavní skříní Evropy, tak samozřejmě nějaké střídání a teď vyprázdnění pojmu levice a pravice tady vidíme, protože pravice zvyšovala daně a podobně, tak to střídání a ten pragmatismus není vůbec důležitý. Důležitý je, ať funguje vláda, která schvaluje kvalitní zákony. V severských zemích není problém, že vládní koalice tvoří 7 politických stran, které musí hledat nějaký konsenzus a cílem poslanecké sněmovny a pak i vlády není schvalovat pohodovou 102 nebo nějakým přeběhlickým číslem zákon, jak na běžícím páse, které občan ani nestačí konzumovat. Cílem je schvalovat kvalitní zákony a pokud hledání konsenzu nefunguje v poslanecké sněmovně, tak je chyba. Takže zvolíme si levice nebo pravice, je podvod na voliče. Musíme si zvolit takové zastoupení, aby ty strany musely najít konsenzus na věcech, kterých se hold určitá jejich politická základna liší od té jiné, protože tady žijeme společně. Já vidím, že Martin Kuba slovy klasika trochu zdvihá obočí, takže Martin ví, kterého klasika mám na mysli. Takže mu poprosím ho o stručnou reakci a pak jenom si vytrhnu z toho, co říkal Ivan Bartoš, to téma té současné vlády a poprosím především Marcela Chládka, protože znám názor Karla Schwarzenberga i Martina Kuby na současnou vládu, ale třeba u názoru ČSSD je to vždycky velmi zajímavé slyšet. A teď Martin Kuba. Ne, já znovu souhlasím s tím, že tato vláda, kterou postavil Miloš Zeman, je nelegitimní, tam se neopírá vůbec o důvěru v parlamentu, ale já bych nechvátal s tím vyprázdněním pojmu pravice a levice, to bychom za chvíli skončili u toho, že mají vládnout odborníci. Ta politika prostě je správa věcí veřejných, kterou svěřují ti občané a mají se v té politice co nejvíce angažovat. Problém těch nových hnutí, možná to je odpověď na kolegu, v těch věcech veřejných se ta strana stavěla tak, že se ty lidi sbírali z ulice a vytvořil se marketingový projekt, s kterým se jde kandidovat. A ty lidi nemají ukotvený názor, že chcete zvedat daně nebo nechcete. V ODS víme, že je zvedat nechceme, dostali jsme se do situace, kdy bylo 100 miliardový deficit, kdy celá Evropa byla v krizi a šli jsme na určitý kompromis. Bylo to pro nás bolestivý, ale byl to určitý moment, a když se podíváte, odkazujete se na Evropu, v řadě zemí pravice musela v určitý moment zvednout daně. Ale má to nějakou ideovou ukotvenost. Problém je, když se sejdou v tom parlamentu lidi ad hoc, který tu politiku vlastně jako moc nemají ukotvenou, pak to jednání je hrozný, ono je to nezdělitelný. Kdo jste nezažili s Vítem Bártou sedět ve vládě, tak je to nezdělitelný příběh prostě. Teď bych poprosil jenom rychle o reakci ČSSD na to téma legitimita či nelegitimita té současné vlády. Protože Marceli Chládku, omlouvám se, že vás do toho takhle tlačím, ale já vím, že je to téma, které trošku maličko, to si přiznejme, ČSSD štěpí, maličko. Tak, děkuji za otázku. Kdybych to býval věděl, tak bych sem nechodil. Ano, je mi to jasné, ano. Ale já jsem zastáncem toho, že takováto vláda má být překlenovací do předčasných voleb. Vzhledem tomu, že dostala důvěru poslanecké sněmovny, těžko se jí bude něco prosazovat, takže nejlepší řešení této situace jsou rychlé předčasné volby a nové rozdání karet.
také se přikláním k tomu. Ale to už jako víme, že se děje, to zase neříkáte žádné novum. Na to odpovídám, že si nedovedu představit, že by tato vláda měla vládnout ještě delší dobu. Dobře. A měla by dělat zásadní rozhodnutí. Dobře. Například, když to uvedu zase na svůj oblast, nedovedu si představit, že současný ministr školství by předložil zákonná opatření, například vysokoškolský zákon, nebo jak kdo má udělat profesury, tak jak o tom mluvil. Dobře. A jestli mohu jednu poznámku k tomu té debatě, těch přeběhlíků, protože jsem byl nepřímo panem Kubou osloven. Já souhlasím s panem předsedou TOP 09, že by to chtělo asi i zákonným způsobem ošetřit, protože to přeběhlictví je o charakteru lidí. Přece není možné, vy volíte někoho za tu stranu. Kdo z vás zná z poslanecké sněmovny, když se nás zeptám, tak ani nikdo z nás nezná všech 200 poslanců, protože někteří jsou úplně neviditelní, ani nevíte, že existují. A teďko tenhle ten člověk, ten přeběhlík přeběhne, protože ho někdo buď uplatil, nebo na něj něco. Ale promiňte, pane Chládku, to by člověk musel být totální homopolitikus, aby znal všech 200 poslanců zase. To tak asi není nikde na světě. Proto jsem také uváděl, že to neznáme ani my, kteří se v té politice pohybujeme. A takový člověk najednou se vynoří z nory a najednou vám rozhodne o výsledku voleb tím, že přeběhne k někomu jinému. A kdyby se tohle to ošetřilo, aby se vzdal toho mandátu, protože kandidoval za jinou stranu, jak je možné, že někdo prostřídá, to se týká i lidem. Já mám Karolínu Pík velmi rád, je to sympatická dáma, no ale aby tam prostě dělali to, co tam předváděli, tak to by bylo fakt lepší, kdybyste udělali předčasný volby už předtím. Možná bychom se na tom shodli hned. Děkuju. Tak, milí přátelé, další vaše otázky nebo připomínky. Vy jste, slečna, zde. Ale s mikrofonem, vždycky prosím s mikrofonem, důsledně, děkuju pěkně. Buďme důslední, děkuju. Dobrý den, já bych se chtěla jenom vás zeptat, jak jste říkal... Prosím, představte se, nezlobte se. Pardon, já se jmenuji Veronika Chlumská. Jak jste říkal, že neznáte všech 200 poslanců, tak ty za tu svoji stranu byste znát mohl, ne? Tak za ty byste měl ručit. Tak, jste neslyšeli, že za ty byste měla ručit, aby to všichni slyšeli. To si myslím, že byla poznámka, pokud mohu tedy hodnotit, jako velmi trefná teda, opravdu. Já jenom poznámku, reakci na to, vzhledem tomu, že jsem ze Senátu, tak... A to je do sněmovny přes ulici, pane Chládku, zase, promiňte. Dovolím si říct, že znám naše poslance, ale nemůžu říct, jestli můžu za ně za všechny ručit a dát ruku do ohně, to asi nikdo z nás, protože já neznám charaktery všech lidí v poslanecké sněmovně. A bohužel nám se to vymstilo jako straně a my se tomu musíme podívat opravdu zpříma do očí, protože to byli naši poslanci, kteří drhli, když to řeknu takhle lidově, a nechali se koupit a podpořili vládu pravicovou, ačkoliv hlásají levicové myšlenky. A pak se musím přiklonit teda k tomu názoru Pirátů, že pak opravdu se stírá ten rozdíl mezi pravicí a levicí, když najednou někdo, kdo je levicových názorů, tak podpoří úplně diametrálně odlišnou vládu. Dobře, děkuji. Vy jste měl, ne? Dobře. Další otázka z pléna, prosím pěkně. Nerozpakujte se, neobávejte se, nebojte se. Vy se hlásíte jako, vy jste student střední školy? Dobře, tak já nevím, jestli, já vám klidně to slovo dám samozřejmě, ale raději bych, v Fialovi, vy? Tak jste se hlásil, ale velmi subtilně, prosím, hlašte se velmi, já vám to slovo pak dám, nebojte se. Jo? Dobrý den, já prosím. Jsem Štěpán Paulík a já bych se chtěl zeptat, poslední dobou si všímám, že problém, podle mě problém české politiky, možná to vidím úplně špatně, že absolutně chybí jakákoliv diskuze, když to teda rozdělíme na pravici a levici. Že řekněme, budeme se bavit o té době, když vládla ještě ODS nebo ta koalice, tak vlastně protlačila nějakou nepopulární reformu nebo zákon, třeba o tom zvyšování daní a všecko, co se stalo, nebo následovalo to, že levice, nebo konkrétně ČSSD podle mě, jenom absolutně strhla nebo zničila ten zákon, jakože skritizovala, ale nenavrhla žádný řešení. A dostal se to teda do té situace, kdy se rozpadla vláda kvůli několika dalším situacím a právě tam mi přijde, že nastoupil pan prezident a vlastně, řekněme, tou svojí dočasnou vládou donutil ty poslance nebo tu vládu jednat tím, že se teda rozpadla a staly se ty předčasné volby. A tak se chci zeptat, co si myslíte o tom, jakoby, že chybí ta diskuze, že všecko, co je vlastně kritika toho ostatního, ale není žádný návrh řešení té druhé strany, s čím právě přišel ten pan Zeman. A jestli dovolíte, tak já bych to hledal i na ty strany, které zatím se neetablovaly, to znamená na ANO a na Úsvit, které se teprve etablovávají, protože to by mě docela zajímalo, jestli třeba zrovna tohle, to téma, které vy nabízíte, že by se mělo takovýmhle způsobem postupovat, je třeba něco, co je blízké Úsvitu a hnutí ANO. Tak se prosím dohodněte, dáme přednost.
Děkuji za tu otázku. To je opravdu inteligentní dotaz, protože míří přímo do černého. Já si myslím, že je velmi jednoduché, když jde o nepopulární, ale potřebnou reformu, aby opozice, nebo tedy v tomto případě levice, se do něčeho strefila. Vezměme si třeba druhý důchodový pilíř. Ale takových příkladů je víc. Absolutně tady chybí odborně vedená diskuze. A já nemůžu s panem Kubou souhlasit v tom smyslu, že se nové strany a nová hnutí, která se postupně etablovaly víceméně jako zoufalství nad výsledky těch profesionálních politiků, velmi brzo znemožní už jenom tím, že jsou z ulice nebo nemají nějaké zkušenosti. Já si myslím, že jednu ale promiňte, zkušenost, paní Zorko, on nemluvil, pan předseda Kuba nemluvil o vás a teď to vy vztahujete na sebe. Nemluvím jenom o nás, ale mluvím o všech, on mluvil o věcech veřejných, že? A my jsme často přirovnáváni k věcem veřejným. Ale já se chci vrátit k dotazu. To říkáte teď vy? Ano. To říkám já úmyslně, protože si myslím, že je vhodná platforma vysvětlit ten, jednak ten rozdíl, protože ANO má ve svých řadách, aspoň tedy doufám stále, pokud je vím, tak je nás zatím natolik málo, že se všichni známe poměrně dost osobně v těch klíčových pozicích, odborníky. Ale já se chci vrátit zpátky k tomu dotazu, z kterého jsem teď nechtě utekla. Já si myslím, že odborná diskuze, že je jí třeba a že by jí měli stejně jako třeba v Německu, které znám poměrně dobře i na té politické scéně a úrovni, že je to dáno tím, že tam v řadě v těch klíčových funkcích jsou politici, kteří mají velmi dobré odborné vzdělání. Jsou tam právníci, jsou tam technici, jsou tam odborníci, kteří jsou současně politiky. Taky promiňte, neustále vracejí tituly a rezignují ti němečtí politici, ne. To se tedy také děje. Já si myslím, že kdybychom měli úspěšnost německé a výkonnost německé politiky v oblasti ekonomické, že bychom tady vůbec se nemuseli bavit o školném a to tam samozřejmě nikdy nezavedou. Ale čili já jednoznačně říkám ano, debata, ale ta může být garantovaná jenom tím, že tam nebudou pouzí politici, prázdné pojmy, ale skutečně odborníci. Můj názor. Ano, děkuju. Já se přiznám, že docela hnutí ANO a tady tomu, co jste řekla, přeju to, že jste říkala, že se všichni dobře znáte a všichni tady předpokládám znáte i své charaktery a úplně všichni o všech víte třeba i co dělali v těch dobách, kdy někteří z nás stáli na té národní třídě. Promiňte, ale já jsem si tohle to nemohl odpustit. To se omlouvám, ale za to. Tohle já řeknu prostě vždycky. Tak, pane Šarapatko, prosím. Tak, já bych se chtěl v podstatě stotožnit s Tazatelem, protože já se domnívám, že v podstatě někdy jde těm partajím o to, jenom se postavit do opozice místo toho, aby se řešil vlastně problém. A tady přece nejde o to, aby se prosazovali zájmy té nebo jiné partaje. Tady jde o to, aby byl prosazen co nejlepší zájem republiky. A to si myslím, že ty standardní strany v mnoha případech vůbec nemají na mysli. Byl tady návrh na nějakou daňovou reformu a z principiálních důvodů bylo potřeba jí prostě zadupat do země. To je výsledek právě toho antagonismu. Takže my nebereme prostě na zřetel vůbec zájem náš jako republiky, my bereme zájem jednotlivých partají na zřetel a to je podle mě špatně. A vy nabízíte řešení třeba, já nevím, já vím, že sice pan Okamura to pak trošku relativizoval, ale třeba ten jeho názor na vystěhování jedné minority, to zase jsou teda věci, kdy já vždycky říkám, že moderátoři veřejnoprávních médií nesmí projevovat své názory, ale jsou situace, kdy tedy musí, protože to tedy opravdu, jako mám pocit, že je... Tak já myslím, že pan Okamura se... této otázce. Uřekl, že se obrání sám, ale... Dobře. Tak věřme, že se tady uřekl opravdu, jo, protože pokud se neuřekl, nepochybně, tak... Tak. Jsem zrovna dostal na tohle téma dneska e-mail od jednoho diváka, že jsem blbec, protože se prý zastávám cikánů, jak tam říkal. Nepochopil, že ta debata o romské minoritě byla velmi korektní a velmi otevřená a napsal mi, že teda by mi přál, abych vedle nich bydlel. Tak já se teďka jsem mu sedl a napsal jsem mu, že jsem vedle Romů vyrůstal na ulici na Smíchově a že jsme si prostě buď ten pořádek na ulici udělali, nebo jsme si ho prostě neudělali, no to je život. Ale jako říct, že teda jednu minoritu bych někam vystěhoval, no to je teda jako něco, co... Nic, dobře, uřekl se, OK, pořádku. Další otázka nebo další poznámka. Tak dáme přednost dámě a pak vy, ano, prosím. Dáma ve druhé řadě. Ještě k tomu můžeme něco říct, nebo
nebo už ne? No, tak můžete samozřejmě, ale prosím stručně, ať se dostanou studenti ke slovu, pane předsedo. Ne, jenom myslím si velmi dobrý postřeh. Má to jednu, řekl bych, i atribut toho mediálního světa, v kterým se ta politika hraje, protože ona vás neustále nutí do rychlý, agresivní reakce, protože jiná novináře nezajímá. Odborná debata je moc nezajímá, musí to být v jedné větě, rychle, zajímavý, aby se to dalo dát na titulky a v téhle formě oddiskutovat důchodovou reformu, aby ji někdo rozuměl. Není možný. Takže ty strany často hrajou na to, aby zaujali, aby ten svůj voličský potenciál aktivovali. Levice slíbí každému všechno jakoby z principu, protože je to pro ně dobře a ono to nejde realizovat a ta debata někdy pozbývá ty reality a chybí v té politice odborný takže, závěrečný hodnocení. Ve takže firmě je to, vidíte... Jo, je to naše vina, jasně. Není, je to vina nás všech. Nás všech. Pan předseda Schwarzenberg chtěl reagovat a pak Marcel Chládek, pochopil jsem to správně, prosím v tomto pořadí to udělejme. Myslím, tohle je závažné téma. U nás chybí toho času všude to, pro co naši němečtí sousedé mají krásný výraz Streitkultur, kultura sporu, že se kultivovaně může diskutovat mezi nejrůznějšími názory. Tady nosíme ty feštiše, jak říkám, před sebou pravice a levice a potom diskutujeme jenom mezi sebou a potvrzujeme vlastní názory, místo abychom vystavili naše názory taky kritice, ale kultivované jiné strany. To nám chybí, to se musíme přečit. Tady ještě nedokonalost naší společnosti, kde jsme bohužel zdědili z minulý doby. Ale o to by stálo opravdu usilovat, abychom se setkávali ve smíšených názorových diskusních klubech. Ne, aby vždycky byli fanoušci jednoho názoru a potom se tam potvrzovali. To jsem tak často zažil, že už mi to jde na nervy. Děkuju. Než dojde mikrofon k Marcelu Chládkovi, tak já vzpomenu na to, že ale jsou dobré příklady, pane předsedo Schwarzenbergu. Jeden se týkal i vás a Miloše Zemana, když jste spolu vedli souboj v prezidentské volbě, tak jeden známý herec Martin Dejdar se vyjádřil v tom smyslu, že fandí vašemu protikandidátovi a jeho někdejší kolegové a spolupracovníci a přátelé, včetně Jiřího Stránského, se vyjádřili velmi ostře vůči němu. A zastali se ho lidé, kteří otevřeně volí vás, třeba Michal Kocáb nebo Jan Ruml, a zastali se ho v tom smyslu, že řekli, ale to není ta demokracie, kterou my jsme chtěli. Ať si Martin Dejdar volí absolutně koho chce. My volíme Karla Schwarzenberga, ale umožňujeme přece Martinu Dejdarovi, klidně se s ním o tom pohádáme, ale ať má svůj názor. To se mi hrozně líbilo, to se mi od vašich podporovatelů tohle to hrozně líbilo tehdy. Marcel Chládek, prosím o reakci a pak ta slečna v té druhé řadě. Děkuji. Já také myslím, že ten problém je spíše v té slušnosti té debaty a diskuze. A ať se na mě Martin Kuba nezlobí, ale my přece nemusíme naskakovat médiím na to, že logicky chtějí střet a chtějí, aby jsme prostě tam měli nějaký souboj. A Martin, nezlobte se na mě, ale je to o té seriózní debatě. My přece neslibujeme všechno všem. A je nutné se podívat do toho programu a já, když jsem navrhoval, kritizoval jsem něco, co děláte, tak jsem navrhoval i řešení, jak my bychom to dělali. Pojďme tedy společně o tom diskutovat a ať ten souboj je seriózní, jako je třeba v západním světě. Pan předseda TOP 09 o tom hovořil a já věřím tomu, že nové strany budou jiné než Věci veřejné, ale největší problém Věcí veřejných byl, že oni měli strašně krátkou historii a nestihli si propracovat ty pozice od komunální politiky a skočili do té politiky velké. A to si myslím, že byl ten hlavní problém, s tím měli poradit. Ivan Bartoš, prosím velmi stručně, protože já bych byl rád, aby dostali slovo studenti. Pojďme to tady zaradit. Takhle současná politika, která probíhá v České republice 20 let a i předtím byla, je prostě biznis. Přišly tam Věci veřejné jako další biznis. No a holdě ty starý je tam nechtěli, protože se nechtěli dělit s někým novým. Tak já nechci hodnotit tady další dvě politické strany, které přicházejí i třeba s programem, s kterým některé věci se asi dohodneme, nebo se můžeme dohodnout, ale prostě ta motivace vstupovat do té politiky je stejná. Já si myslím, kdo to nevidí, tak má si klapky na očích. Přátelé, máme ještě půl hodiny, takže vás poprosím o maximální stručnost na této straně, ale samozřejmě i u vás. Vy jste se hlásila, máte mikrofon, už dlouho, já vím, prosím. Dobrý den, já se jmenuji Kristýna Gitnerová, jsem z gymnázia v Litvínově a já bych měla dotaz na paní profesorku Válkovou. Myslíte si, že je korektní, aby lídr vaší strany Andrej Babiš vlastnil společnost Mafra, mediální společnost, do které spadají Lidové noviny a Mladá fronta Dnes? Děkuji. Můžu začít já? Já se omlouvám.
nejsem, ale musím vám k tomu říct jednu jedinou věc. To je strašný spor, který se u nás v médiích teď pořád řeší a já vám řeknu, že je nevyřešitelný, protože na jednu stranu my novináři vnitřně budeme vždycky si říkat, ty naši kolegové chudáci, oni tam nemůžou, vlastně nemůžou to tak úplně. Na druhou stranu, pan Babiš si může koupit, co chce a je to jeho právo. Takže kde je pravda? Víte, to je totiž ten jediný rozdíl, teď nebudu dělat agitaci pro Českou televizi, to je ten jediný rozdíl, kdy se ukáže, kde je ta větší míra svobody. My v České televizi nikomu nepatříme a nikdy patřit nebudeme. Ale když si někdo koupí nějakou mafru, tak si ji prostě koupí. Teď jsem měl na rozhovor kolegyni z Respektu u nás v televizi. A ona se mě na něco ptala ze zákulisí televize a já jsem jí říkal, no a co vy, jako mimochodem, jak vy teď v Respektu, v časopise, který se vždycky profiloval jako velmi, řekněme, sociálně odpovědný, jak se teď zabýváte v největší ekonomickou událostí roku, která hrozí sociálním napětím, možná sociálními bouřemi v tak bryzantním regionu, jako je Moravskoslezský kraj. A ona řekla, vy myslíte OKD? Já říkám, no samozřejmě. My jsme se dohodli, že o tom vůbec nebudeme psát. Jo? Tak jenom abyste to chápala, že ono to takhle prostě bohužel funguje a tak to je. Promiňte, že jsem do toho vstoupil, ale tohle je moje téma. Paní profesorko, omlouvám se vám, prosím. Děkuji za ten dotaz. Mluvíme tady o korektnosti. Já bych si dovolila ten dotaz ještě trošku rozšířit, jestli je to i chytré. Takže pokud jde o korektnost, myslím si, že ten, kdo má finanční prostředky, si může, je to legální, koupit i média. Jestli je to chytré, čili z hlediska korektnosti bych odpověděla, jestli je zneužije. V případě, že je skoupí, tak budeme chvíli sledovat a já čtu pečlivě noviny. Já nejsem členkou hnutí ANO, ale to teď neříkám jako alibismus. Já za hnutí vystupuji, napsala jsem program Právo a spravedlnost. Jsem velmi ráda nezávislá. Nikdy jsem na vlastní kůži zatím nepocítila sebe menší tlak. Myslím, že to by právě potvrdili ostatní kolegové v těch vrcholových, řekněme, na kandidátkách. A současně při té vaší otázce mě spíš napadlo, že to nebylo chytré. Já bych to třeba neudělala na jeho místě, protože to právě navozuje dotazy tohoto legitimního typu. Je to korektní? Čili já řeknu, není to chytré. Já si to můžu dovolit. Pan předseda je předsedou hnutí ANO, já za hnutí ANO kandiduju, ale jsem nečlenkou. Docela mě zajímalo, jestli byste to panu Andreji Babišovi takhle řekla třeba i do očí, kdyby tu seděl, tak řekla byste mu, Andrej, to jste neudělal dobře? Já vám opáčím třeba takovou informací, kdy jsme spolu mezi čtyřma očima hovořili a já jsem mu říkala, víte co, mě už lezou na nervy ty vaše výroky toho typu, že budete řídit stát jako firmu. Já učím sociální právo, jsem velmi sociálně determinovaná. Konec konců, nikdy jsem se za to nestyděla, ale vždycky jsem spíš fandila těm slabším a těm, kteří potřebovali nějakou podporu. A jak vidíte, tak celkem působím spokojeně a mám už tu profesní kariéru téměř za sebou. Takže nemluvte o státě jako o firmě, protože mě osobně to velmi vadí. On se na mě tak podíval a říkal, no já o tom budu přemýšlet. Já si myslím stejně, ale když to vidím, ten stát, jakým způsobem je řízený, že všechno je lepší, než to řídit tak jako dosud. Takže vidíte, že já mu můžu říct v podstatě cokoliv, on se ovšem zachová zase, a pak jsem mu slyšela zase, jak hovořil trošku o tom řízení, když to trochu korigoval. No. Takže když bych ještě měla zkrátit tu svoji odpověď, myslím si, že to nebylo chytré, jestli je to korektní, se ukáže za čas a rozhodně bych byla strašně ráda, kdybych mohla třeba za půl roku na nějaké diskuzi vám říct, vidíte, bylo to korektní. Hleďte, děkuju. Chtěla jste něco doplnit? Já jenom znovu opakuju. Hlavní dichotomie, jo? Veřejná média, soukromá média. Dva světy. Tak to zkuste brát, prosím. Já jenom, že pan Babiš měl potřebu kupovat tady tu mafru právě v červnu 2013. Jenom. No, a si koupil, kdy chtěl. No. To byla přesně to, ano. Na co musíme počkat. Ano. Můžu zareagovat na slečnu. Prosím. A v následných prvních průzkumech měl ve svých novinách 19%, takže nevím, na co čekáme, až se to projeví, protože v té době skutečně ty procenta mít prostě nemohl, ať už to byl průzkum jakékoliv. Ale co s tím uděláte? Ne, já jenom říkám, že, já už se, jako že už se projevil ten vliv. Jako. Jeho právo, to je jeho právo. Vy jste se hlásil, prosím, v první řadě tady, mladík v první řadě. Vy jste na to, tak Marcel Chládek to rychle zareaguje a. A pak vy, prosím. Já jenom krátkou reakci. Já si myslím, že to je o vzdělanosti právě národa a o pořadech tohoto teda typu, třeba i pro středoškoláky, aby se nenechali ovlivnit médii, to, co se kde píše, to, co kde se ukazuje. A vypadá to v poslední době i tak, že se nenechají ovlivňovat různými
pseudokauzami, kdo co o kom napíše, ale že prostě mají svůj vlastní rozum. Prosím. Dobrý den, já se jmenuji Daniel Menzel a jsem ze střední odborné školy Trtinová. A moje otázka směřuje na financování politických stran. Jak určitě z vás každý ví, teda doufám, že to ví, že když přesáhne 3% hranici na celorepublikové úrovni ve volbách, tak získává každoročně od státu asi 6 milionů, ale jsou tady i strany, které přesáhly tu 3% hranici, ale nepřesáhly tu 5% hranici, aby se nedostali do poslanecké sněmovny. Táži jsem vás, jenom krátce všech kandidátů, jestli je dobré, aby politická strana, která nezískala mandát v poslanecké sněmovně, dostávala od státu 6 milionů ročně. A potom ještě taková kratičká otázka tady na pana předsedu Martinu Kubu. Vy se tady furt opíráte o slovo pravice a levice, tak bych vás poprosil, abyste mi to přesně definoval. No, tak to jste, teď jste si řekl. Ne, protože vím, že Martin Kuba je výborný diskutér a že tohle má v maličku, ale bojím se, že to nezvládne velmi rychle. Pojďme to udělat takhle. Začněme u Karla Schwarzenberga. Ten rozdíl tedy, že 3% strana dostane peníze, ale mandát má až od 5%. Začneme u Karla Schwarzenberga a pak Martinu Kubovi dám tedy slovo nakonec. Prosím, pane předsedo Schwarzenbergu. Mají ty strany dostávat příspěvek, i když dostali jenom 3% a nejsou ve sněmovně? Já bych řekl, pokud dostanou přece jenom značný počet hlasů, tak ano. My máme právem postavenou hráz 5%. Což je poměrně vysoká v jiných státech. Tato hranice neexistuje a ty potom se dostanou do parlamentu. Takže když je to poblíž těch 5%, já bych řekl, ano, mají na to nárok, páč přece jenom odvedli slušnou politickou práci. V tom případě jsem pro. Měli bychom nastavit ještě dolní hranici, když už to nemá smysl. Ale zásadně ano. Já jsem proto, i když má 48 nebo 45%, nebo co já vím, tak já bych byl pro, aby to dostali. První otázka, druhá? To byla vlastně jediná, to byla v podstatě jediná. Děkuju. Marcel Chládek na to téma 3% strany a jejich financování. Já v rámci zachování demokracie jsem také pro, protože bychom postupně vyhladili ty menší strany a měli jsme tady období, kdy v poslanecké sněmovně byly jenom 4 politické subjekty a v tu chvíli v podstatě by nám zanikla jakákoliv konkurence a ta konkurence je dobrá. To se to říká s takovými preferencemi, jaké máte. Ale to byla víceméně pochvala směrem k vám. Prosím, Pirátskou stranu. Pirátská strana má jako jediná strana transparentní účetnictví na internetu. Takže jediný první podmínkou, proč by ty strany vůbec měly dostat nějaké peníze, není, aby si platili další kampaň, která teď bude každý rok nějaké volby, ale aby ty peníze použili k politické činnosti. Vaše otázka byla správná v tom smyslu, že já si myslím, že ta hranice pro vstup, a to není proto, že jsme malá strana, je pro vstup je diskriminační. 15% hlasů voličů se zahodí každý rok, protože ty strany se tam prostě nedostanou. Ten státní příspěvek je na činnost té strany, ty peníze by se měly nějakým způsobem, řekněme, obarvit, aby bylo jasné, na co jsou ty peníze utráceny, že jsou to například na tyto studie nebo na podporu nějakého think tanku, který pracuje pro toho poslance. Takže ty peníze jsou potřeba, nás teda zatím žádný státní příspěvek moc se nezasáhl. Za Libora Michálka máme jistou část, tam platíme vlastně služby panu senátorovi, protože na to jsou ty peníze určený. Takže na politickou činnost a smysluplné věci v transparentním účtem a účetnictvím je ten příspěvek správně, ale měla by se snížit klauzule pro vstup do poslanecké sněmovny. Pane senátore Chládku, dojeďme to kolečko. Jenom jednu větu fakticky pro klidné spaní pana Bartoše, neplatil to strana, ale platil jsem to já. Děkuji. Dobře. Tak, děkuji. Pan Šarapatka, prosím. Tak já bych se také přikláněl ke snížení té hranice pro vstup pro parlamentu. A víte, všimněte si, že ale tam ta otázka úplně nesměřovala, jo, jsem to já pochopil. Pod ním to považuji za trafiku pro ty partaje. Když se nekvalifikují do parlamentu, neměli by dostávat ten. Čili ten 3% práh pro peníze byste zrušil, ale zároveň byste zrušil i ten 5% práh pro vstup do snížil. Snížil by, jo. Tak, výborně. Ještě prosím, paní Válková, mikrofon prosím, děkuju. Promiňte, děkuju. Já si myslím, že to není opravdu podstatné. Ovšem samozřejmě si vykoleduju otázku, no pro pana Babiše je to maličko, chci něco koupit. Já tady mám pár letáčků a ty jsem si zaplatila třeba sama. Takže není to pravda, že by... A jste tam menší než pan Babiš, koukám. Pan Babiš je tam větší. Tam je. Asi protože nejsem členkou hnutí, ano. Aha, dobře. Ne, ale v každém případě jsem tam
na té stránce ráda. V každém případě si myslím, že to není podstatné a že připojuju se tady k tomu názoru předřečníka. Myslím si, že by byl takový zajímavý kompromis, když by dostali ten příspěvek jenom ty strany, které se přehoupnou přes určitou hranici ještě vyšší. Mně ty 3% připadají poměrně dost nízkou hranici. Dobře, ten argument pana Chládka, že promiňte, že je to vlastně jakási velkorysost. Já jsem to chápal tak, že je to jakási velkorysost těch etablovaných stran vůči těm menším začínajícím a že by se takhle zlikvidovali, to pro vás není argument? Já si myslím, že ty menší strany nejsou handicapované neskušeností politické kultury a že naopak musí prokázat a získat voliče něčím, co ty ostatní strany zatím nezvládly. Takže já to takhle nevidím. Dobře, já jsem to nechtěl teď říkat, ale vy jste si samo to řekla, že ano. Skutečně třeba váš zakladatel opravdu, a teď to říkám zcela korektně, je movitý člověk, všichni to vědí, je to největší soukromý zaměstnavatel v této zemi, takže je to nepochybně člověk, který s financováním svého politického hnutí nemá problém, ale zase... Jako... Ale děkuju, protože vy jste mě současně dal možnost právě to, co se často neví, že všichni, nebo... Všichni, mluvím třeba za sebe, anebo některé kolegy. My opravdu v té kampani každý jedeme takzvaně za sebe, svoje za sebe, a za sebe. Mm. A začíná to programem a končí to placením letáčku. Ale to je jako v té firmě. Protože pan Babiš, a toho jsem byla svědkem, ten si kontroluje všechno a dovede opravdu velice tvrdě kritizovat investici, která mohla stát, toho jsem byla svědkem, 3500 a stála 4000. Jak je to možné? Ale to tak u lidí, kteří umějí vydělat peníze, bývá. To je pochopitelné. Škoda, že to není teda v našem státě. To jsou ty miliardy, které nám chybí. Ano, a posledních 20 minut teď vyplní Martin Kuba na téma rozdíl mezi pravicí a levicí. Ne, já se omlouvám. Já si to vůči Martinovi můžu dovolit a on se na mě nezlobí, takže prosím. Ne, ona je to opravdu taková složitější otázka. Jo? A já se to pokusím shrnout. U nás se voliči, když sledujete sociologický průzkum a mluvíte s těma agenturama, neumí moc zařadit, jestli jsou konzervativní nebo liberální. Umí se dobře zařadit, jestli jsou pravicoví nebo levicoví. To nějak nosíme v sobě. Podle mýho to všichni máme trochu postavený hlavně v té ekonomické oblasti. To znamená, pravice co nejméně přerozdělování, co nejvíc peněz nechte mě, já rozhodnu, jak je mám utratit. Nevěříme na to, že když si půjčíme 50 miliard, takže tím nakopneme ekonomiku. Levice třeba na to jakoby víc věří. Čili myslím si, že to máme všichni zafixováno hodně v těch ekonomických oblastech. Možná můj jeden postřeh, mám pocit, že u nás to vymezení je trochu jiné než v zemích, kde nebyl komunismus. Vy to nepamatujete, ale u nás se po té revoluci vlastně každý, kdo byl proti komunismu, považoval za pravicového voliče. Byť v podstatě jako ve svém životě často uznává více jakoby atributy víc sociálního státu a tak dále. Čili u nás je ta hranice jako posunuta více jakoby doleva. My třeba z našich průzkumů, co máme my k dispozici v momentě, kdy ODS měla 34%, tak 20% těch lidí sami sebe hodnotili jako středový voliče. Jo? Takže mám pocit, že pravice a levice nikdy nezmizí. Mám pocit, že vždycky tu musí být ta debata. Myslím si, že ji všichni máme hodně v těch ekonomických oblastech, taky je to vidět. My jsme zvedli daně a to je to, co se nám nejvíc vyčítá. Pravice nemá zvedat daně, protože to tak vlastně máme všichni zafixováno. To zjednodušení já nikdy nemám rád, ale přesto jsem přesvědčen, že pořád pro politickou diskuzi uvnitř České republiky je to legitimní rozdělení, s kterým umí ti lidé pracovat a nemá cenu na něm lpět. Je třeba ty kompromisy hledat, to myslím, že říkáte velmi správně, ale přesto určitou tu míru toho, jak se na ten život díváme v sobě, asi každej neseme a někdo má větší pocit té osobní odpovědnosti a někdo třeba je radši tou součástí té společnosti. Myslím, že to je nějaká jakoby filozofický pohled na život, to v sobě má. A u nás paradoxně lidi moc neumí pracovat s konzervatismem, liberalismem, to je složitější. No. Ale děkuju. Byla by to na dlouhou a myslím hodně zajímavou debatu. Ale děkuju, že jste to vzal takhle stručně. Zeptám se i nahoru, jestli kdyby tam někde byla otázka, ale vydržte mi, k vám musíme dodistribuovat mikrofon, jo? Čili, nebo máme ho tam nahoře? Nemáme. Máte? Skvěle, tak prosím. Tak dobrý den, já se jmenuji Jakub Malhocký, jsem z gymnázia Postupická a dovolím si odbočit z té politologické debaty tady a měl bych ekonomickou otázku. A to přímo na program TOP 09 na přijetí eura. Chtěl bych, jestli by se nám to objasnil, jak si představujete, že to bude probíhat a vaše projekce ekonomického fungování státu vlastně do budoucna. Děkuji. Eura
musíme jedno nepřijmout, protože jsme se smluvně k tomu zavázali, když jsme vstoupili do Evropské unie. Na rozdíl od Velké Británie, která tam vstoupila, než řekněme euro existovala. My jsme vstoupili, když už euro existovali a zavázali jsme, že to přijme. Bohu díky jsme nestanovili okamžik, kdy se to má dít. Na jedné straně máme tady volání průmyslu, který z důvodu stability exportních cen by byly proto, abychom přijali euro. Na druhé straně jsou dobré důvody s tím ještě počkat. Podle mého názoru by bylo nesmyslné, kdybychom přijali euro, než naše hospodářství je dostatečně silné, než naplníme potřebné mantinely přijetí eura. Jak to hospodářství se u nás vyvíjí, když se nic mimořádného nestane, mohu si představit, že bych v roce 18 se položila vážná otázka ministru financí a guvernéru Národní banky a vládě potom, jestli je čas přijmout euro, pak by bez toho ještě dva roky trvalo. Takže očekávám nejdřív, že bychom přijali euro v roce 2020. To je jedna otázka. Druhá je, že ovšem, když chceme přijmout euro, tak nás to nutí přijmout velice užitečná opatření pro naše hospodářství. Proto jsme, o to, aby se ta diskuse o okamžiku, když to chceme přijmout, otevřela. Ale jak říkám, musí to být, když naše hospodářství je dostatečně silné na to, nemáme udělat z ješitnosti předčasné přijmutí, jako dělali Řekové a Portugálci a potom na to doplatili. Euro je měna, ale měna pro silné. A když naše hospodářství bude silné, tak je to opravdu taky dobrá měna pro nás. A nesmíme zapomenout, že 80% našeho exportu jde do eurozóny. Bez toho jsme závislí na euro. Když se s eurem něco stane, tak v první řadě na to doplatíme. Takže řekněme, ve středním výhledu bych byl radši u toho, když se o euro rozhoduje, protože jsme bez toho na tom závislí. Děkuji. Vím, že Martin Kuba bude mít asi jiný názor, protože tohle je jedna z věcí, která na té pravici TOP 09 a ODS poměrně výrazně odlišuje. K tomu, já si dovolím k tomu říct taky náš pohled. Já si myslím, že situace, která je dnes v eurozóně, je jiná, než když jsme tam vstupovali. My jsme jakoby řekli, že ho přijmeme, ale od té doby se ta situace úplně změnila. Ukázalo se, že ty státy zdaleka nedodržovaly tak striktní kritéria, jako měly. Ukázalo se, že my je dodržujeme mnohem lépe než Itálie, která má 120% dluhu vůči svýmu HDP. Pokud by byla euro měnou silných, tak ji nemůže mít Řecko, nemůže jí mít Portugalsko. A já jsem teda přesvědčen, že v té eurozóně dojde k vývoji a naopak některé státy budou muset opustit tu eurozónu. Skoro si myslím, že to bude zajímavé se teď dívat do Německa, jak se k tomu Angela Merkelová bude v té budoucí koalici a v budoucí vládě stavět. Mimochodem dnes přijmout euro už neznamená jako přijmout před pár lety, protože dodatkem k Lisabonské smlouvě nás prezident Zeman zavázal k tomu, že když ho dneska přijmeme, tak okamžitě posíláme 35 miliard korun na záchranu eurozóny, to znamená do Řecka, kde se žil docela dobrý, když to zjednoduším chvílem, abych řekl takový mejdan, kdy se brali 13. důchody a něco, co jsme my v Čechách ani nezažili a já si nejsem jist, jestli je úplně dobré bez nějaké diskuze tu věc řešit. Takže já jsem přesvědčen, že eurozóna se bude vyvíjet, že teď je dobré počkat a co je podle mého podstatné, Evropa by měla být hlavně silným, a v tom souhlasím s panem předsedou, silnou partou ekonomicky silných států. Pane předsedo, čas, a Česko prosím. By mělo být její součástí, ale neměli bychom být jenom kvůli jedné měně součástí něčeho, co úplně nefunguje. Děkuju. Zeptám se ve stručnosti vás tří na euro, protože u sociální demokracie si troufám tvrdit, že tuším. Takže prosím, já jsem se chtěl jenom vyjádřit k tomu argumentu pana předsedy Schwarzenberga. Já doufám, že se bavíme, teda jsme tady skupina studentů inteligentních lidí. Samozřejmě ten argument o defetismu, že něco se musí je špatně. Když Česká republika vstoupila do Evropské unie, podmínkou vstupu bylo schválení takzvaného služebního zákona,
který od té doby nestoupil v platnost, teď se jeví jako nějaký bezzubý zákon o úřednicích. Takže pokud vám někdo vykládá, že ten důvod je, protože musíme, protože jsme se zavázali, tak Česká republika závazky plní, když se jí to hodí a v tak zásadních věcech, jako je zákon o státní službě, kde budou postihy za podpisy špatných smluv a podobně, do dneška není schválen. Takže když vám někdo řekne, je to takhle, protože Evropská unie to tak chce, tak není to nic, co by bylo pro nás tak směrodatné, že by se z toho nedalo nějakým způsobem vyvázat. My to u pana Šarapatky a paní Válkové vrátíme za chviličku k tomu euru, ale poprosím pana předsedu Schwarzenberga, který na to chtěl reagovat, na ten služební zákon, jenom předpokládám. Naprosto s vámi souhlasím, že služební zákon potřebujeme. Je to opravdu pro naši státní správu nejnutnější zákon. Že ten existující není perfektní, vím taky, ale měli by se to konečně dotáhnout. Problém je, že každá strana, která je u vlády, chce si ponechat volné rozhodování o úřednicích a vlastně jenom zavázat tu příští, aby ty, kteří tam už jsou, tam zůstali. To je pane Schwarzenbergu, já jsem se... zákon je pro nás... Já jsem se nepřel o tom, my víme, že je potřeba, že žádná strana nechce schválit a v tom současném stádiu to zase ani nejde, ale byl podmínkou vstupu České republiky do Evropské unie. Takže... Zopuštění to vím, jako minister zahraničí nejlepší než každý. To byl taky vždy spor mezi mnou a Nečasem, který mu se do toho nechtělo. Já jsem to několikrát požadoval, abychom konečně s tím pokračovali. Děkuju. Vraťme to, děkuju pánové za tu diskuzi. Vraťme to k euru, pane Šarapatko, prosím. Tak Úsmit přímé demokracie není příznivcem eura. My se domníváme, že i tak jsme příliš už integrovaní do Evropy a že nám to přináší více negativ než výhod. Volný trh, volný pohyb osob samozřejmě ano, ale Evropská unie nám de facto zlikvidovala celá odvětví ekonomiky a jsme naopak toho názoru, že bychom se měli více řídit například příkladem Británie. Dobře, takže euro určitě ne. Děkuju. A názor paní Válkové, respektive hnutí ano? Já musím být tady opatrná, protože to není moje oblast, to vám tady přímo na pódiu přiznávám a můj názor nemusí zcela reprezentovat názor hnutí ano. To je velmi obezřetné a sleduje vývoj, taková politická fráze, že? Ale sleduje vývoj, který probíhá obzvlášť v současné době, nicméně si myslí, že jsme součástí Evropské unie a že nejde jenom vybírat si a vydobávat takové ty dobré věci, ale že je třeba v určitých oblastech být i solidární. Můj osobní názor je, že si tím samozřejmě budeme svazovat ruce a nebudeme moci tak vyrovnávat určité handicapy a otřesy, ke kterým dochází a vidíme, že to vedlo třeba v Německu právě ke vzniku té strany, která získala, sice se nedostala těsně do parlamentu, ale byla vyloženě etablovaná a vlastně vznikla jako protieuro strana. Osobně jsem tedy názoru být opravdu velmi obezřetní a celková tendence nebo celkové směřování hnutí ano je ve prospěch toho plnit své závazky, i když to někdy nemusí být zrovna populární. Chtěli Martin Kuba reagovat, tak prosím jednou větou, abychom se ještě dostali na pár úplně dotazů. Kratičká poznámka k té solidárnosti. Je to naprosto odlišná situace v těch zemích. My jsme zbrzdili valorizaci důchodu, dělali řadu reform a v Řecku teprve před měsícem zrušili zákon, který dával 6 týdnů dovolené navíc za to, že v práci pracujete na počítači. Jo? Tak to si nejsem úplně jistý, jestli jsme úplně správně v té solidárnosti. Já měl teď 6 dnů dovolené a ne v kuse letos. Mladík tam vzadu, úplně vzadu, prosím mikrofon, zvedněte se, ukažte se. Ano. Děkuju. Prosím. Takže hezký den, já se jmenuji Krištof Studihrát a jsem z gymnázia na Palacha a chtěl bych položit dotaz panu stínovému ministru Chládkovi a chtěl bych se zeptat ohledně státních maturit, protože jsem se dočetl ve volebním programu sociální demokracie, že by rádi viděli různé typy podle druhu škol a chtěl bych se zeptat, jak by to chtěli zavést do praxe a v jakém třeba časovém horizontu, protože já třeba maturuji příští rok a myslím si, že nejenom já, ale většina mých vrstevníků je
zasažena takovou nejistotou, protože vlastně nevíme z čeho a jak budeme maturovat příští rok. I Marcela Chládka docela znám, takže vím, že jste mu také docela nahrál. Je to takový ten typ otázky, na kterou novinářům většinou politici říkají, no to byla výborná, děkuji vám za tu otázku, pane redaktore. A mimochodem, kdybyste byl novinář, tak víte, že to je ta nejhorší replika, kterou vám politik může říct, ale nic. Marceli, omlouvám se vám, promiňte. Děkuji, já se budu snažit být co nejstručnější, protože státní maturity hýbou školstvím. Paradoxně už asi 16 let a pořád nejsme schopni dokončit tu podobu, aby byla flexibilní a aby byla hlavně funkční. První podmínka, která tam pro mě je, tak státní maturita musí mít takovou podobu, aby ti, kteří nastupují do prvního ročníku, tak aby věděli, z čeho a jak budou maturovat. Takže chceme to udělat v takovém časovém horizontu, aby se to dozvěděli ti, kteří nastupují do prvního ročníku a chceme se zbavit té chiméry, kdy se mluví o tom, že srovnáváme nesrovnatelné. Já se dovolím tvrdit, že státní maturita nemůže fungovat z jednoho prostého důvodu, protože srovnává gymnázia, odborné školy a učiliště. Nikdy nemůžete srovnat absolventa učiliště s odbornou školou anebo s gymnáziem. Buď to dáte moc vysoko a neslouží vám to absolventi učilišť odborných škol, nebo naopak tak nízko, že absolventi gymnázií si z toho budou dělat srandu. Proto my jsme proto, aby jsme srovnávali srovnatelné. Jedna úroveň více zaměřit na všeobecně vzdělávací předměty na gymnáziích, druhý typ maturity na odborné školy a u mistrovských zkoušek chceme zavést absolutorium po absolvování na 2-3 roky do praxe a pak, aby měli možnost si udělat mistrovskou zkoušku. Dnes je ten zákon bohužel nastavený tak, že každý musí opravdu mít maturitu. Protože když chcete být dobrým kominíkem a chcete v něm podnikat, potřebujete koncesní listinu a jedna z podmínek získání koncesní listiny je maturita. Když chcete dělat mistra, chtějí po vás opět maturitu. A to bychom chtěli nahradit těmi mistrovskými zkouškami, kdy absolvent, který se vyučí, je zkušený v tom oboru, měl by mistrovskou zkoušku a tím pádem bychom to vytáhli z té oblasti. Pane senátore, já se možná do toho vstupuju, ale nebyla to náhodou levice, která tohle to chtěla a u které jako se vždycky ozývaly protiargumenty, že to povede přesně k té egalizaci, k tomu srovnání, že všichni budeme stejní ve stejných šedivých oblečcích a všichni budeme všechno umět úplně stejně. Vy víte dobře, že já bojuji proti té státní maturitě od začátku, co jsem v politice. Ta původní myšlenka před těma 16 lety byla proto, aby trochu srovnala tu úroveň, protože se nám rozdělil ten systém jako takový. Ale vy jste sám řekl, proč má být srovnán při vší úctě k jeho schopnostem, které jsou specifické a mnohdy velmi výborné, ten absolvent učiliště a absolvent nějakého tradičního gymnázia zaměřeného na jazyky třeba. No jako nejde to srovnat. Z jednoho prostého důvodu. Ale nejde. Tak to jsem rád, že to říkáte jako budoucí možný ministr školství. Nejde to srovnat z jednoho prostého důvodu, protože absolvent gymnázia nebo student gymnázie má nějakou hodinovou dotaci týdně. A kdo chodí na učiliště, tak má třeba jednu hodinu. Tak těžko můžete srovnat někoho, kdo má 4 hodiny týdně a někoho, kdo má jednu. A to už ani nemluvím o dálkařích, a to je další debata. Někdo, kdo chodí třeba jednou za 14 dní do školy, tak asi těžko může splnit ty samé nároky. A my se spíš musíme bavit o té debatě, jestli vůbec má být maturita takhle široká, jak je nastavena teď. Dobře. Ivan Bartoš tomu chtěl něco říct a pak ještě pan Šarapatka. Já jsem zděšen, když od odborníka na studium slyším, že někdo, kdo jako do té školy nechodí a nemá 4x týdně češtinu, nemůže skládat zkoušku. To jste teďkon řekl. Ne, tak to nebylo vidět, máme, zase pan Bartoš, já bych se pana Chládka nebo, zastal. Nebo jako teď jsme se vysmáli všem dálkařům, já znám řadu lidí, kteří na mateřský dovolený ženský v práci si po večerech dodělávají školu. A vy jste teď, ale aspoň tak se to špatně formuloval. Ty formy toho vzdělávání by si měly být rovné a teď jste jako já jenom reaguju na vás. Já to formuloval dobře, ale zkusím to ještě znovu. Dálkař jsem říkal, že má jinou hodinovou dotaci, než třeba kdo chodí na denní studium na gymnázium. Těžko můžeme chtít, aby měl stejnou maturitu, stejné otázky, stejné zaměření jako ten na tom gymnáziu. Dálkaři si většinou dělají maturitu, že třeba absolvent nějakého učebního oboru a při zaměstnání, tak jak říkáte, si dodělává třeba tu maturitu. A my tam právě mluvíme o tom, že u těch učebních oborů naopak by třeba měl být mistr a očekáváme od toho i, že se zvýší prestiž učebních oborů, že to je odborník v té dané oblasti, ale nebude se trápit předměty, které nikdy nepoužije potom v té své praxi. O tom jsem jako hovořil s tím, že ještě jenom jednu malou poznámku, jestli můžu k těm mistrovským zkouškám, musí tam být ale zachována prostupnost, aby ten člověk, nebyla to slepá ulička, ale aby ten člověk, když si bude chtít dodělat další vzdělání, tak aby měl prostupnost mezi jednotlivými systémy, tak jako je to třeba v severských zemích.
A pan Šarapatka na to chtěl nějak reagovat, jsem měl pocit, že jste se tady tak hlásil lehce. A já bych se k tomu rád přidal. Já jsem možná naivně jsem si představoval, že ta státní maturita je něco, co má zobjektivizovat nějak úroveň prostě té závěrečné zkoušky a utratili se na to neuvěřitelné už peníze. Pořád ten systém nefunguje. Přitom paralelně existuje systém mezinárodních maturit v Evropě, International Baccalaureate. Kdybychom se k němu přidali, tak by možná bylo vyřešeno a nemuseli bychom dávat stále další granty a vymýšlet další systém. Děkuji. Přátelé, je 14 hodin a 30 minut, což znamená, že naše debata se pomalu chýlí ke konci. Chtěl bych se vás teď zeptat, jestli byste byli tak laskaví a absolvovali byste takové malé hlasování se mnou jenom, protože nevím, z jakých jste ročníků. Jinými slovy, komu už tady bylo 18, může jít volit a ví, že letos k volbám půjde, nechť prosím zdvihne ruku. My teda taky asi na té straně. Ano, takže je vás dost zkrátka. Jo? Je to dobré, je vás dost. Takže to je fajn. Takže nejenom v těch studentských volbách, ale i v reálných volbách řada z vás bude volit. A proto bych všechny kandidáty, kteří jsou tady, všechny představitele politických subjektů poprosil, aby na závěr řekli stručně, proč by i třeba studenti středních škol měli volit právě to jejich politické uskupení. Začneme u TOP 09 a Karla Schwarzenberga. Pane předsedo, proč by měli studenti volit právě vaši stranu? Já bych řekl, že dobrý důvod nás volit je, protože strana, která příliš neslibuje. A tudíž můžete nám aspoň poněkud více věřit než ostatní. To je první důvod, že jsme vedli velmi střízlivou politiku, která narovnala nás rozpočet, dostali jsme se tam, kde chceme a díky Bohu jsme taky nejsme pronásledováni většími skandály. Já bych řekl, to jsou několik dobrých důvodů a my jsme jasně máme jeden princip, že vidíme jako prioritu státu je právní stát, neboť bez práva není svobody. A svobodu, protože bez svobody není práva. A to jsou naše priority v politice. Všechny ostatní otázky konkrétní se od těchto zásad odvíjí. To je naše stanovisko. Doufám, že to pro nás, pro vás přijatelné. Děkuji vám. Za ODS úřadující předseda pan Martin Kuba. Tak já si myslím, že proč je dobré nás volit, ODS je strana, která tady je pomalu 23 let a jak já říkám, určitě to není strana andělů, určitě to není strana, která nikdy neudělala žádné chyby, ale rozhodně je to strana, která je jasně etablovaná, ty svoje atributy nese, je to strana pomalu 23 tisíc převážně slušných lidí, kteří dělají komunální krajskou politiku a mají s tou politikou opravdu zkušenost. Jestli nemáme přijmout tezi, že je tu po těch 20 letech všechno úplně špatně a já tady odmítám přijmout, protože že má být všechno úplně jinak, tak ODS přináší reálný program, který nestojí na vodě, který, myslím, hodně myslí na mladé, na to, co se dnes v Evropě děje, že často pro absolventy je problém sehnat práci. My nenabízíme někomu práci, že mu ji dáme, ale snažíme se v programu vytvořit procesy, které zvýhodní firmy, aby vytvářely místa pro mladé. Snažíme se nabídnout daňové výhodnění nebo daňové zvýhodnění u lidí, kteří vstupují do toho svého života, pořizují si třeba první byt nebo první nemovitost pro svoje bydlení. Jsme strana, od které myslím, že člověk dlouhodobě ví, co má čekat. Myslím, že se nám řada věcí v historii nepovedla, že jsme si tím prošli, že jsme se z toho poučili a že ten program je velmi reálný a že budeme vždycky ti, kteří budou hájit v České republice pozici, která je proti komunismu, proti tomu režimu, který tady byl, který vy nepamatujete, ale pro nás pořád velmi podstatné, aby to, co je důležité, je svoboda, svoboda jedince, aby nikdy nebyla narušovaná. Děkuji. Děkuji vám. Závěrečné slovo sociální demokracie a pana Marcela Chládka. Tak, jak vládly pravicové strany, jsme mohli vidět v posledním období. Sociální demokracie má více jak 135-letou tradici, takže skýtá určitou jistotu. Víte, co od ní můžete očekávat a hlavně to strana, která je založena na solidaritě.
A ta solidarita je postavená na tom, aby zdravý byl solidární s nemocným, aby bohatý byl solidární s chudým a úspěšný s méně úspěšným. Z jednoho prostého důvodu, pokud to takto nebude, tak ty eskalace těch vztahových problémů v České republice budou ještě mnohem výraznější. Mimochodem, za vlád sociální demokracie nikdy nebylo tak turbulentní politické prostředí, jako je v posledním období. Takže to je jeden z mnoha důvodů, proč volit sociální demokracii. Děkuji vám pěkně. Tak. Já bych chtěl... Ivan Bartoš a Piráti, prosím. Já bych chtěl za Piráty říct, že v technologii, který nám přináší třetí tisíciletí a s kterými my děláme dnes a denně, vám Piráti, když nás budete volit, otevřou tenhle ten stát, takže budete mít šanci se podívat, jestli vám ty pánové, co tady sedí se mnou a ty třeba, co nebyli pozváni, nesedí, jestli vám prostě nelžou. A já si myslím, když to ty technologie umožňují, tak ten transparentní a otevřený stát může fungovat a my se potom víc, než jednou za 4 roky nějakým hlasem na tom chodu toho státu můžeme podílet. Takže otevřený stát. Děkuju vám. Prosím, Milana Šarapatku za Úsvit přímé demokracie. Tak já bych chtěl říct, že před 23 nebo 24 lety v roce 89, když tady padal komunistický režim, tak my jsme neměli skoro nic, ale ty lidi byli plní nadšení, ty měli představu, nebo všichni jsme měli prostě vizi, naději do budoucnosti. A teď máme skoro všechno. A akorát nemáme už tu naději a je v nás frustrace a mám pocit, že to není ani snad těma stranama, že to je vlastně špatně nastaveným politickým systémem. A hnutí Úsvit by chtělo ten systém změnit. My bychom nechtěli, aby tady vládli partajní sekretariáty. My bychom chtěli, abyste tady vládli, aby vládli voliči prostřednictvím svých zástupců. A proto si myslím, že je potřeba ten systém začít měnit a proto si myslím, že Úsvit má na mapě, politické mapě České republiky místo. Děkuji. Děkuji vám za vaše slova. Poslední slovo dáme dámě, Heleně Válkové z Hnutí ANO. Děkuji. Já si myslím, že Hnutí ANO byste mohli volit proto, že má určitou jasnou vizi o tom, že by